Takže tím jsem vyčerpala program zasedání zastupitelstva obce. Já samozřejmě, pokud má někdo ještě potřebu nějaké diskuze k nějakým bodům, které se tady neprobíraly, tak můžeme. Já jsem samozřejmě udělala, protože jsem potřebovala, aby jsme se sešli rychle, tak jsem si vědoma toho, že některé pravidelné body, jako kontrola usnesení a podobně, tady na tom zastupitelstvu nebyly. My budeme svolávat pravděpodobně zastupitelstvo na září nebo začátek října a potom další by bylo pravděpodobně před koncem roku kvůli schválení rozpočtu na příští rok. Já bych vás snad jenom informovala, že zítra budu s firmou PAP podepisovat smlouvu na rekonstrukci domu seniorů, kde by se měly rozběhnout práce už snad od teďka od srpna. Já jsem požádala panu místostarostu, aby mi tady tuhle tu zakázku nějakým způsobem hlídal, aby v ní nějakým způsobem aktivněji jako pracoval, protože jednak je to on, kdo nechával zpracovávat projektovou dokumentaci, je s ním podobně jako seznámený. A jednak já opravdu teďka jsem v takovém časovém presu, že potřebuju, aby tady v této věci byla nějaká intenzivnější jako spolupráce s panem místostarostou. Taková ucelená nějaká věc, kterou by měl do určité míry samozřejmě, protože tam potom některé věci se bez mě neobejdou, ale aby mi to prostě pohlídal tady tyhle věci. Takže to je jenom z mé strany informace. Bude to pravidelně, víte, že já pravidelně do zápisu radu obce informuji o tom, co se děje, poměrně podrobně, takže kdo sleduje zápisy z rady obce, tak ten se tyto informace doví i tak. Pan Žurek se chce zeptat na něco. Ano, bych navázal na ty zápisy rady obce, jsou podrobné. V 13. zápise rady obce se tady píše, že 5.6. podala žádost o informace právnická osoba a žádala o dokumenty zakázky rekonstrukce školní kotelny a vzduchotechny na školní kuchyně, smlouvy objednávky na provádění činnosti TDS a koordinátora autorského vzoru, smlouvu o dílo projektovou dokumentaci s cenou nabídku na zpracování projektové dokumentace. To znamená všechno... To byla firma ABB Flow. Jo. A proč se... To se musíte zeptat jí. Asi chtěla nějakým způsobem, protože oni pořád se nemohli smířit s tím, že já jsem jim řekla, že nemám nic proti tomu a je to nakonec i ve smlouvě, když napřímo komunikují s technickým dozorem a autorským dozorem, protože to jsou pro nás ti, kteří jsou pro nás garantem, že práce bude prováděna kvalitně a podle projektové dokumentace. A oni potřebovali zjistit, v jakém rozsahu s nimi máme uzavřené přijímací smlouvy a na co všechno mají nárok, nemají nárok. Prostě a v tomto případě, protože si požádali podle zákona 106, tak my jsme jim museli tady tyto záležitosti poskytnout. Jo, takže ona si možná, ta formulace je trošku to, že vlastně oni nežádali dokumenty z té veřejné zakázky, ale oni žádali dokumenty na to navazující, to znamená ten stavební dozor, projektanta a tak dále. Jo, tak už je mi to jasný. Prosím vás, má ještě někdo něco, co by potřeboval nutně teď okamžitě vědět? Pokud tomu tak není... Ne, já teda omlouvám se, teda, že vás to ještě držím nějak navazno na to, co jsme začali po tím hlasování. Takže vy máte představu takovou, že my dostaneme v lepším případě týden před zastupitelstvem materiály té výběrovce a pak to zkontrolujeme, jestli náhodou na obci při přípravě anebo administrátor, který mu za to platíme, tam náhodou neudělal nějakou chybu. Ne, že si neudělal nějakou chybu, ale já předpokládám, když zaznívají připomínky k zadávací dokumentaci v den konání zastupitelstva, tak, že to jsou připomínky, které by jako
bylo možné, nebo byl zájem, aby tyto připomínky se nějakým způsobem dostaly do zadávací dokumentace, anebo byly minimálně konzultovány s administrátorem výběrového řízení. Sorry, ani ten týden, prostě já vím, že jsou lidi, kteří nemají do čeho pichnout, já mezi ně nepatří. Jo, to znamená, že si na to za dva, za tři dny dostanu večer, si někdy po deváté vyšetřím hodinku, abych se na to podíval. Jo, prostě, jako, sorry, tak to nefunguje v reálném životě. Tak, jo, jako, pokud vy to měsíc chystáte a pak čekáte za měsíc, vám to projde, no, opravíme chyby, no, nefunguje. Určitě to, já to měsíc nechystám, chystá to administrátor výběrového řízení a já v podstatě, pokud se tady domluvíme, že když budu mít zadávací dokumentaci dřív než ten týden, já týden mám prostě na to, abych zveřejnila, ono to nemáte týden, ono to máte 9 dní v podstatě, protože já, když zveřejním pozvánku, tak je 9 dní do zastupitelstva většinou. Takže na to je 9 dní, není na to týden. A jako já jenom konstatuju, že pokud opravdu je nějaká důležitá věc, která je potřeba, prostě nějaký návrh, který je potřeba probrat s administrátorem výběrového řízení a zeptat se, my bychom tam chtěli toto, aby tam bylo, tak je pozdě, když se to jako sdělí až v den konání zastupitelstva obce. To je prostě pozdě. Takže když to pošumujeme třeba v noci před zastupitelstvem, tak opřed dostáváme ráno podklady, tak je to ještě OK. Podklady dostáváte většinou včas, výjimečně to bylo teď, že opravdu vám ty podklady chodily pozdě, já jsem se vám za to omlouvala, že prostě nemám jinou možnost, protože všechno je vedené snahou. Já vím, že jsou vypadá, takže no to, jo, jsem tam, já nic tam neříkám, já jsem to v práci sdělil, jsem to podívala. Pan Žurek souhlasí. Ale jo, však. Já si myslím, že pomohlo těm našim zadávacím dokumentacím jedna zásadní věc. Na městech to takhle normálně funguje. Mají mustr, který se jenom mění, zakázky od zakázky v patřičných parametrech. Ale abych pokaždý psal panu Zapletalovi, že to není jenom podle zákona o zadávání veřejných zakázek, ale také podle naší směrnice, a psal to tam pokaždý, tak mně to přijde jak hra na zeď. Jo? Že tam prostě nadělá chyby, že jednou nás překvapí tím, že jsou tam kvalifikační předpoklady veliký, po druhý tam nejsou ekonomický vůbec. Prostě on pracuje pro nás. Jo, a my jsme si měli ty pravidla určit, kde jsou ty základní parametry, co tam prostě chceme mít, a jenom pro tu konkrétní zakázku to jemně niancovat a finalizovat. Jestli to můžu doplnit, to, že jsem tady zmínil tu dobrou zakázku a že by možná stalo za to, s ním dát řeč na téma těch problémů v těch dokumentech, které byly v poslední době, tím jsem nechtěl říct, že bychom ho měli vyměnit. V žádném případě, jak si říkal, je to šikovné, že rozumí tomu, ale možná se s ním pokecat, protože to by fakt jako by chtělo, aby si to přečetl a vychytal tam ty občas na smysl, které tam jsou, než se dostanou do zasobování. Nebylo to nesmysl. Nevím, jestli nesmysly, nebo protože vím, že pokud jsme tady pana Zapletala měli a byly na něj nějaké dotazy, tak vždycky si dokázal obhájit, proč udělal to nebo ono. Nevím, co, jako, ty dneska mlčíš úplně, jako ty neříkáš vůbec nic. Protože mluvíš dobře a já necítím potřebu mluvit, když mluvíš dobře. Pan Zapletal si obhájil svoje proč to nebo ono. Jestliže tam nedal odkaz na naši směrnici, tak řekněme třeba... Vždycky tam nedal. Vždycky jim tam. A já ještě řeknu konkrétní dva případy, které si pamatuju, neřeknu vám, které číslo zakázky to bylo. Jednou jsme tady schválili, že se obálky odevzdávají tady, a on z té zadávací dokumentaci nechal, že se odevzdávají v Ostravě. Když jsme mu to vyčetli, tak teda si to nenechal zaplatit. Takže máte konkrétní případ, že to dělá blbě. Po druhý jsem to odchytil, že tam byly muster z nějaký jiný firmy a byla tam prostě názvy úplně jiných měst a obcí. To jsou, samozřejmě... Tak to proč se... prostě tyhle věci nikdo po sobě nečte? Pane starosta, já si můžu jenom k tomu. Já si vzpomínám vlastně na ty roky, když ta byl starosta, jak pan Zapletal tady ty výběrové řízení dělal. Vzpomínám si, jaká tady byla metoda.
když tady seděl pan Zlava, pan Jurek vedle něho, a byly tendence na tom daným zastupitelstvu začít zasahovat do smlouvy a něco tam měnit. Já jsem tenkrát říkal, že to je největší blbost, co se může udělat, když někomu, kdo garantuje kvalitu své práce, nese tu odpovědnost určité, kde by měl na tu svoji část, aby my jsme mu tam něco měnili bez jeho vědomí, a on se potom postavil před hotovou věc, že tak to najednou by mu tam uměnili. Když si provezmu teďka tady, co se tady zaznělo teďka, i ty připomínky, které třeba říká pan Žurek, navážu na pana Měrbu, který říká, že 7 dní je málo. Jako, já to řeknu takto. Pokud zastupitel, jde dělat zastupitel a řekne, že mi 7 dní stačí si přečet jeden papír, když tak řeknu, tak potom to nemůže dělat, že na to nemá čas, na ten mandát toho zastupitele. Prostě musíš brát, že to určitá povinnost i s tím mandátem, to z toho prostě vyplývá. A ty připomínky, které většinou přicházejí, to nejsou připomínky, že by složili tu smlouvu úplně na prdel. To jsou připomínky většinou formálního rázu, který stačí si člověk jednou přečte, všimne si toho a upozorní na to. To není jako, že tam pročítal 10krát a ty jsi hrál na právníka, já jsem si hrál na právníka. To jsou většinou formalismy. To se tady říká pan Žurek, jestli obálky se otvírají tady nebo tam, nevšimli si toho, chápu, je to třeba špatně, ale to není, že na to člověk musel být gerenikus, ale prostě všiml si toho, ještě tak řeknu. Jo. A jde o to, jestli ten týden předtím si ten čas na to uděláš, anebo řekneš, týden předtím to nešlo, ale až ten poslední den to šlo. Solidní firma hlavně takovou práci nepustí ven k zákazníkovi. Počkej, co myslíš? Solidní firma nepustí takový dokument k zákazníkovi, kde jsou chyby. Jo, kde má otvírání obalek v Ostravě, když jsme v Kostelci. To se stane i v prezidentské kanceláři. Víš co, to, že říká, že jsou lidní firmy. Já neznám geniální firmu, která by nikdy neměla chybu. Jestli ty uznáš, ale jestli ten poradník to taky dělá, se vlastně je geniální firma. Taky dělám chybu, ale nemůžu si dovolit dělat furt stejně. Ale jako jasně, potom my už tady jsme sedlí a kontrolují tvoji práci 5 roků zpátky, třeba zjistíme taky, tak si to nejsi vědomeš. Když jsi po takovou kontrolu, jak tady se ruce natýká. Ale to buď, buď v klidu, svoje chyby si nejvíc uvědomuji já. Ale to je pořád. Že jich pak musím spravovat. Ale to je pořád. Proto se jim snažím vyhnout. Já jenom říkám, že paní starostka říká správný argument, že pokud chceš něco v té smlouvě změnit, tak nemůžu poslat ten den, se to schvaluje. To tak já promítám. Já to chápu ještě tak, když mě zvyprovokoval. Já jsem si říkal, že nebudu mluvit. Podívejte se, samozřejmě, že tady sedím 7. rok, dejme tomu, a jsou účastníkem nebo mám v podvědomí ta výběrová řízení a jsou si vědom také toho, že aby prošlo určité výběrové řízení tady v zastupitelstvu, takže jsem byl nucen pozvat pana Zapletala nebo byl jsem nucen pozvat pana, jak se jmenoval tady, jak dělal kompostéry. To je jedno pro naši. Ne. Z toho z regiozóny? Kašpara. Pán Kašpar tady byl. Jako snaha byla rozcupovat celý výběrový řízení, že je to špatně a porušujeme zákony a porušujeme všechno. Vystoupil pan Zapletal nebo vystoupil pan Kašpar. Tady to odargumentoval, byl klid, odsouhlasili jsme to a výběrová řízení normálně proběhly. Já bych se nechtěl vracet do doby pana Pospíšilíka, nechci se vracet ani do doby Petra Hlobila nebo pana Maléře, je to úplně jedno, teď jsme v určité fázi, jeden dopředu a dál a proběhla řada výběrových řízení a proběhly dobře a proběhlo taky konkurzní řízení na paní ředitelku mateřské školy a takový nesmysl, že celý dokument je špatný, protože místo mateřská škola se tam objevilo základní škola v nějakým písmem je osmičkou velikost a mateřská škola písmem záhlaví, tak to jsou všechno, já tomu rozumím, že opozice je tady od toho, aby kritizovala, to je v pořádku a mám radost, že dneska opozice dovedla být i konstruktivní a hlasovala ta já hlasovala. To je tak asi všechno. Tak problém, že vy odlišujete opozici koalici, jo? Protože jestli vám nevadí, že v oficiálních dokumentech, jako je ten zápis z volby ředitelky, nebo co to bylo za dokument, prostě jsou nesmyslné údaje a lidi, kteří jsou tam na obci, vypadají o tento tím. To je váš problém. Ne, pane Mirko, já vám řeknu jednu věc. Já považuji za nekompetentního toho, kdo říká, že ten dokument je neplatný.
a že bude muset pan Klesnil objíždět všechny účastníky a znovu podepisovat a tak dále, to je absolutní nesmysl, ten člověk, který to napsal. A ten dokument je platný, já neříkám, jestli to vadí nebo nevadí, já jsem nebyl člen konkurzní komise a tak dále, ale to nezměnilo nic na podstatě konkurzního řízení, tak jak proběhl. A pak se, když se začnou psat do médií a do veřejného prostoru takový nesmysly, ani to mě nevadí, ale si o těch lidech říkám, jestli mají všech 5P pohromadě. Takže... Ještě někdo? Vidím, Radek se zase chystá. Já vím, že jsou debil. Ne, to nikdo neříká, ty máš právo tak, jak každý druhý. Máme kontrolní den číslo 4.8. a kontrolní den číslo 4.27.7. Hlasitě přečteno, podepsáno v Kostelci 27. místo 27.7. Jako, já nevím, kdo ty píše ty... Můžu se na to podívat? Možná, že je tam chyba, nevím. Nikoliv. A na to se vám potušili, přišel sám? Neměl dva poradce. No, já si myslím, že já podívám, ale... Jestli tebe to nezajímá... Já jsem si to přečel. Jo, tady na místo všude figuruje 27.7. a na konci teda už jsem to nepřepsala, to datum, a zůstalo tam 27. Takže omlouvám se. Ještě tam teda jedna chyba, to tady mám druhý zemřel, to první stránce, bude 1.7. Kontrolní den číslo 3 bude první. Nevím, já bych se na tom musela podívat, možná, že je tam takový. Ale je to jedno, já jsem tam byl. Víš, Radku, já si myslím, že pokud bychom se podívali do zápisu, který jsi dělal ty, tak bychom tam třeba taky nějakou tu chybu našli. Prostě... Takže končím je 23.